Mohli byste nám vyprávět nějakou veselou příhodu z natáčení? Ano. Připravili jsme si dneska hned několik veselých příhod o našich hercích. Víte, kdo si zahrál v českých filmech nejvíc rolí číšníků a vrchních? Víte to někdo? Já to vím. Ano? Jiří Lír. Správně. Jiří Lír sehrál celkem 115 číšnických rolí. Teplýho tam nemáme nic, jedině kdybyste chtěl šunku s křenem. Je tam vynikající švejžužu, potom také kuře kumpal a jsou tam znamenité karčiofy a la modenéze. To jsou plně ne artičoky po modensku. To jsme si moc nepolepšili. Něco lidovějšího byste tam neměl. Což takhle dáci špenát. Když jsme připravovali film Vrchní prchni, Jiří Lír počítal najisto s tím, že dostane hlavní roli. Kdo jiný, že? My jsme s ním také počítali. Ovšem, co se nestalo? V té době vyšla na Barandově ředitelská směrnice číslo 4000... To byla ta slavná 4758. Ano, ano, ano. A v té se vysloveně uvádělo, že Jiří Lír nesmí být obsazován do rolí zaměstnanců restauračních zařízení. My jsme se pochopitelně zajímali, co zatím je. Možná, že se na nás Jirka bude zlobit, když to tady prozradím, ale řeknu to. Všeobecně se ví, že Jiří Lír je naivní malíř, ale málo kdo už ví, že to je také vášnivý sběratel papírových bankovek. A jako se třeba filatelisté specializují na známky určitého druhu, má také Jiří Lír svou specializaci. Zajímá se výhradně o bankovky, které jsou dosud v oběhu. Ano, a vůbec mu nevadí, když se mu některý exemplář ve sbírce mnohonásobně opakuje. Jestli si vzpomínáš, on při natáčení vždycky trval na tom, aby se hrálo s opravdovými penězi. Odmítal takzvané filmové peníze a říkal, neblázněte, ve filmu se každá faleš prozradí. Počkej, počkej, oni tam něco píšou. Ne, to budou, co to je? To budou kódy jejich nějaký. Mm-hmm. Nebo jména, to jsou naše jména. Ovšem, stávalo se, že rekvizitáři chtěli potom ty peníze, které zapůjčili do záběru, vrátit zpátky, ale peníze nikde. Docházelo k hádkám a dokonce i k udáním. Dospělo to dokonce tak daleko, že do studia byl nasazen kriminalista, který měl mizení pravých peněz objasnit. My jsme si zmíněného pracovníka pozvali také sem k nám, aby si zavzpomínal, jak to tenkrát bylo. Jak to tenkrát bylo, pane Kropáče? Já, když jsem ten úkol dostal, tak jsem se rozhodl, že budu podezřelého sledovat převlečen za řadového osvětlovače. Mm-hmm. To je tedy chytré. Sledoval jsem ho ze světelné lávky. Odborně tomu říkáme, že jsem byl do ateliéru nasazen jako očko. Mm-hmm. Brzo mi bylo jasné, jak to dělá. Používal metody dvou prkenic. Byly naprosto stejné. Jediný rozdíl byl, že jedna byla hrací a druhá sběratelská. Dalo by se to počínání kvalifikovat jako krádež? Samozřejmě, že dalo. My jsme to ovšem tehdy jako krádež nekvalifikovali. Přihlédli jsme k velkému počtu číšnických rolí, které delikvent sehrál, a kvalifikovali jsme to jako chorobu z povolání. Navrhli jsme přechod na jiné role a částečný invalidní důchod. Takových případů bych vám ovšem mohl vykládat víc. Kdyby vás třeba zajímal případ Petra Nářne... Ne, to stačí. To je vlastně konec celé té veselé příhody o Jiřím Lírovi. A tím se také vysvětluje, proč nemohl dostat ve filmu Vrchní prchni roli inkasujícího vrchního. Ano, dali jsme mu místo toho bezpečnější roli platícího hosta, neprávem obviněného, že odchází bez placení. Peníze tentokrát odcizil Josef Abraham. No já teda nevím, jak to tady máte zavedeno, ale ta paní skutečně platila. Vašemu kolegovi v takový zdravý bratce. Měla jsem čočelovou polívku, kuláš, žaludeční ligér a za 30 korun plesliky. Tak to bych prosil 45 korun. On říkal 47,60. Tak to vás natáhl, matko. Prosil bych ty peníze. Ale za co já... Halo, pane, počkejte, já jsem si nevšiml, že byste platil. Pojďte sem, pojďte sem. No dovolte. Já vám náhodou můžu ukázat účtenku, když jste si nevšim, abyste si laskavě všim. Platím za tu paní. Pojďte, to je dobrý. Prosím, račte se podívat. Nebojte se. Mě ty vaše účtenky nezajímají, rozumíte? Tady se platí jenom mě a nikomu jinému, víte? Co na mě řvete?
Když už máme ve stroji film Vrchní prchně, vzpomínám si na veselou příhodu s Iliou Radskem. Já a Ilia Radsek se totiž nemáme rádi. Přesně řečeno, já ho rád mám, ale on mě ne. To je taková stará historie. Já jsem mu totiž kdysi přebral děvče. Nebo chlapce? Ne, děvče. Děvče to bylo, ano, ano, ano. Ono už je to tak dávno. Hele, zase tam něco píšou. Něco o racích. To bude reklama na humry. No, a on se mnou z toho důvodu nechce točit. Já už jsem ho kolikrát do filmu chtěl, dokonce jsem mu napsal dopis. Iljo, včera jsem ji potkal, měl bys mi poděkovat, ale nezlomil jsem ho. Ovšem, jelikož jsme Iliu Radska do toho filmu mermomocí chtěli, ušili jsme na něj boudu. Ta spočívala v tom, že Láďa Smoljak je podobný režiséru Podskalskému a umí ho i napodobit. Ano, toho já dělám běžně. Já jsem si dokonce přinesl sem do studia jeho bratku, abyste to viděli názorně. Jo. A já jsem jako autor Iliovi Radskovi zatelefonoval, že to netočí Smoljak, ale Podskalský, a on se zaradoval a přijel na místo natáčení do Motorestu u Čtyř kamenů. Smoljak se namaskoval a představil se jako Podskalský. No jo, já ho umím i hlasově. Promiňte, přátelé, zdržel jsem se na dudáckém festivalu ve Strakonicích. Srdečně vás zvu na příští ročník. Děkujeme, rádi přijdeme. No a pro jistotu, aby ten Ilja Radsek skutečně nepoznal, že před sebou nemá Podskalského, tak jsem mu tajně do Coca-Coly přiléval rum. Jemu to chutnalo, pořád si pochvaloval. Říkal, to je ono, Coca-Cola, to je ono. A když potom začal říkat, Minolta to nemá chybu, tak už jsem věděl, že můžeme točit. Kamaráde, vypadáš jako vrchní. Nezlobíš se, nezlobíš. Ani trochu. Ani trochu. A že se přece jen trochu zlobíš? Vůbec ne. Naži. Trochu se zlobíš. Trochu, jo. Naschledanou. Tak. To byli tři myslivci. Počkejte! Já vůbec nejsem vrchní, jděte dovnitř a tam zaplaťte. Ne, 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 počkej, počkej, pojď sem. Podívej se mi do očí. Hele, jednou jsi vrchní, tak se to rozkryjí. Je to krásný povolání. Lidi dělají horší věci, nemám pravdu? To je pravda. No tak vidíš, já piju, a ty inkasuješ. Tak si to vem a nezlob. Co mám s váma dělat, no? Hele, ty už končíš, kam jdeš? Na sjezd. Aha. Strčil byste do mě, prosím vás. Jo, jo. Jestli neupadnu. Vrchní mají dneska sjezd. Proto já se ho nemohl dovolat. To je krásný povolání. Začnu zase otázkou. Jestli pak víte, který z našich herců sehrál v českém filmu nejvíc rolí dirigentů? Je to těžká otázka. Já to vím. No. Pavel Vondruška. Ano, Pavel Vondruška. Těch rolí je celá hromada. Nedávno jste ho třeba mohli vidět v televizi. Po cestě všude květy, po mně a jak své nevěstě, a věce svátá světlý.
Když vám řeknu, že Pavel Vondruška je v civilu dirigentem orchestru Činohry Národního divadla, řeknete si, tak proto on hraje v těch filmech samé dirigenty. Jenomže opak je pravdou. On se tak dlouho objevoval na plátně jako dirigent, až ho všichni začali za dirigenta považovat. A bohužel dokonce i ředitelství naší první scény. Ano, a přitom ani nezná noty. Ano. Když Milan Lasica jednou vyprávěl o svém zážitku z koncertu Vážné hudby, tak říkal, že se snažil uhádnout, co ten dirigent před tím orchestrem vlastně dělá. A došel k závěru, že dirigent se vlastně snaží uhodnout, který z nástrojů právě hraje. A jakmile to uhádne, řekne, ty jsi to byl, ty jsi to byl. No, a to právě viděl dirigovat našeho Pavla Vondrušku. Shodou okolností dneska ve vedlejším studiu Pavel Vondruška natáčí v inscenaci, jmenuje se to Ďábelská taktovka, a samozřejmě zase tam dostal roli dirigenta. Byl tak laskav, že se uvolil přijít k nám do našeho studia. Pavle, posaď se u nás. Dobrý den. A hned první otázku. Prosím tě, je to pravda, že neznáš noty? No tak, není to docela přesné. Já samozřejmě některé noty znám, že například většinu not v osnově. Neznám jenom noty pod a nad linkami. A můžeš nám prozradit, jak řídíš tak velké hudební těleso s tak malými hudebními znalostmi? No, na to jsou různé triky. Například je dobré dívat se na houslisty. Aha, prsty. Ne na ruce, dívat se jim na nohy. Já se dívám, jak si podupávají do taktu a podle toho poznám, v jakém rytmu mám dirigovat. Nebo také dobrým vodítkem jsou hráči na dechové nástroje. Já je pozoruji a když vidím, že hráč bere nástroj, přikládá ho k ústům a nadechuje se, dá mu nástup. A Pavle, jak to děláš, když se tak říkajíc ztratíš? No tak... To se mi v podstatě stát nemůže, protože já stejně nikdy nevím, kde oni hrajou. Já prostě jen mávám rukama a čím víc těma rukama mácháte, tím je větší pravděpodobnost, že se do toho jejich hraní strefíte. No dobře, a co, jak poznáš konec? Ten může přijít z nenadání. No v tom je skutečně potíž, protože já ten konec málo kdy poznám. Že copak, když se točí film nebo televizní záznam, tak je to jednoduché, to mě prostě na konci odstřihnou. Horší je to při živém koncertě. To víte, že to není nic příjemného, když skladba končí, hráči odkládají nástroje a já stále ještě diriguji. Takže děkujem za rozhovor. Prosím. Pánové, prosím vás ještě jednou. Poslyšte, Johanne Strausi, syne, zkuste zůstat v tom áduru. Myslíte? Pánové, prosím vás, vemte tam G a cis. Mám pro vás nápad na operetu. No. Mohli byste nám vyprávět nějakou veselou příhodu z natáčení? Ano, natáčeli jsme také s Markem Brodským. O něm je známo, že má rád zvířata. Když mu z Barandova nabídnou nějakou roli, tak se vždycky zeptá, a budou tam se mnou hrát také nějaká zvířátka? On má rád prakticky všechna zvířata a každé to zvíře potom po natáčení sní. Takže ten režisér, když ho chce do filmu získat, tak musí nějaké to zvíře nasadit. Ano. Že? Já jako méně zkušený režisér jsem musel pochopitelně těch zvířat nasadit víc. Proto je jich ve filmu rozpuštěný a vypuštěný tolik. Je tam také obraz s husou. K tomu se pojí právě ta veselá příhoda. Když jsme tu scénu dotočili, tak Marek Brodský za mnou přišel a zeptal se, pane režisére, ten záběr je definitivně hotov? Já jsem řekl ano.
a netušil jsem, že jsem vynesl na tou husou ortel. Totiž, druhý den se ukázalo, že byla závada v kameře a že se to musí natočit znovu. Přišel za mnou rekvizitář, bledý jako stěna, a povídá: pane režisére, nemáme husu. Já jsem říkal: jak to? Říkal: mladý pan Brodský snědl. Celou, ptám se, a on říká: nechal akorát hlavu. No tak co se dalo dělat? Tak jsme to museli dotočit s tím nedojedeným torzem. Přivolali jsme loutkoherce, ten nám s tou hlavou pohyboval. Jsem tady. A my se teď dáme do práce. Tak, Indro, ukaž, co umíš. Zopakoval jste si všechna fakta? Ano. Tak se do toho dáme. Nebudeme vám při té práci vadit, pane inspektor. Ne, klidně to buďte. No ne, jestli se vám do té práce nechce kvůli nám, tak to klidně řekněte, my počkáme na chodbě. Ne, to je v pořádku. My už pracujeme. Teď? Pracujete. A co to jako dělat? Přemýšlíme. Dobře si to chlapec vybral. Je tady v teple, v tichoučku a nestrhá se. No a na závěr téhle veselé příhody vám pustíme kompletně všechna zvířata, která si ve filmu Rozpuštěný a vypuštěný s Markem Brodským naposledy zahrála. Kachny. Kachny. Někteří filmoví režiséři mají touhu opustit své místo za kamerou a postavit se před objektiv. Patří mezi ně i Vladimír Svitáček. U něho je to navíc motivováno tím, že léta jako režisér netočil. Skutečně významnou roli dostal Svitáček, neboli Svíťa, v našem filmu Jára Cimrman ležící spící. Druhou velkou příležitost dostal ve filmu Miloše Formana Amadeus, kde hrál papeže. Obě role mají jednu zvláštnost. Jsou totiž němé. A víte proč? Já to vím. To je proto, že Vladimír Svitáček má nesnesitelně silný hlas. V zahraničí už jsou vyvinuty mikrofony schopné tolik decibelů pojmout. U nás to zatím řešíme s českou vynalézavostí, že totiž obalíme mikrofon 2 až 3 froté ručníky. Ovšem, pokud není Svitáček u mikrofonu sám, pak druhého herce, který má normální hlas, není slyšet. A proto tedy dostává pouze němé role. V ukázce, kterou uvidíte, hraje anglického vědce, zajímajícího se o Antonína Dvořáka, který se dostane omylem na exkurzi po stopách Járy Cimrmana. Tlumočník, kterého hraje Jaroslav Vozáb, se to snaží před ním zatajit. Promiňte, ale tady pan profesor Kingsley, jsem přijel z Londýna speciálně kvůli Dvořákovi. Just a moment, please. To musíme nějak vyřešit. Jak? Je to 120 kilometrů daleko. Ale co mu řeknu? Tak mu řekněte, že to byl Dvořák na prázdninách, nebo jeho bratr, nebo cokoliv. Tak přátelé, jdeme. Jako chlapec narazil při skotačení na traverzu ve tvaru T. Vyjděte prosím na dvorek. Dvořák's father. Za těmito kopci, 90 kilometrů odtud, je Praha. Jedna divačka z Prahy 7 nám tady píše: to není žádné umění někoho pomluvit a pak utéci z obrazovky. Troufli byste si to říct těm lidem do očí? Na důkaz, že se nebojíme, pozvali jsme sem našeho přítele Vladimíra Svitáčka, abyste se na vlastní oči a hlavně na vlastní uši přesvědčili, jak to s tím jeho strašlivým hlasem je. Svíťo, vítej. Ahoj, chlapci. Málem jsem to... Proč vy? Prosím tě, chvilku počkej, až upravíme pro tebe mikrofon.
Kníže Vladimíre, říká se, že herci operní na tvůj hlas žárlí. Je to pravda? Taky jsem to slyšel, ale myslím, že to bude taková herecká latina. Beno Blachut rozhodně ne teda. A taky se říká, že prý si za války překřičel i sirénu. No, to mě sice lichotíš, ale to ne. No, klakson běžně. Miroslav Horníček vzpomíná, že s tebou spal jednou v hotelu. Kde to bylo, Zdenku? Myslím, že to bylo v hotelu Atom ve Vítkovicích. Ano. A ty prý si ze spaní mluvil tak hlasitě, že tě to samotného probudilo. To je co, Ivano, to je mu podobný. Přitom já jsem s ním nikdy nespal. To. A co je na tom pravdy, že prý se ti dosud líbí mladá děvčata? To už se teď může říkat veřejně? No tak, když se to může říkat, tak přiznávám, že ano, ale musím říct, že někdy je mi z toho až trošku zlé. Tak ti děkujeme. No ne, já děkuju vám, protože to je pro mě zážitek. Co vy jste dneska veřejně jako řekli, to já bych si nikdy v životě netroufal. Vím, co chcete, pane, ano, vím, co chcete. Dalším režisérem s hereckou ctižádostí je Karel Kachyňa. On začal velice skromně. Maličkatou a ještě černobílou a zrychlenou rolí, němou. Rolí prokurátora ve filmu Rozpuštěný a vypuštěný. Ano, toho povzbudilo a jak se dalo čekat v dalším našem filmu v nejisté sezóně, si řekl o roli větší, mluvenou, natočenou normální rychlostí a na barvu. Dobrý den. To je soudruh místo předseda vedoucí soboru Rybník, režisér Kida. Inspektorka kultury Mrzenová. Rybník. A dáte si někdo kafičko? Já bych si dal. No, abychom se navzájem dlouho nezdržovali, budeme struční. Tady soudružka Mrzenová sumarizovala názory našich pracovníků, kteří se byli podívat na vaše divadlo. Takže tím bychom mohli začít. Podívejte se, soudruzi. Vy sami jistě víte, že jste divadlo problémové. No vždyť, co bychom si namlouvali. Víte přece, proč jste museli z bývalého působiště odejít? No počkejte, to my nevíme. Ale no tak. No ale my to opravdu nevíme, nám bylo řečeno, že tam budou místo divadla kanceláře. Podívejte se, soudruzi, řekněme to takhle. Vaše divadlo prostě neodpovídá současným kulturně politickým požadavkům. Vyplníte tu funkci rekreativní, lidé se u vás zasmějí, zvlášť mladí lidé. Jim se to líbí. Moje děti například vás znají líp než já. Ale vy se zabýváte tou dobou starého Rakouska. A my bychom spíš potřebovali soubor, který by se vyjadřoval k dnešku. Jestli můžu, my se ale taky vyjadřujeme k dnešku. Jinak by se lidi přece nesmáli, že jo? Já bych to dokonce formuloval tak, že smích je vždycky dnešní. Když my mluvíme o tom starém Rakousku a vzbuzuje to smích, no, tak to znamená, že jsme vlastně aktuální, protože nikdo se přece nebude smát něčemu, co je pro dnešek dávno mrtvé. Tady se teda lidi nasmějou strašně. Jednu divačku museli odvízt do porodnice. Já jsem jí volala sanitku. Podívejte se, soudruhu. My jsme ty reakce toho publika sledovali. A to nezapřete, že si tam lidé dosazují různé výklady. Vyšla jí voda. Vy to možná ani tak nemyslíte, ale ten divák si to tam najde. Víte, já vám to řeknu upřímně. Nás vůbec netěší, když si diváci vkládají do našich textů něco, co tam není. Vždyť to je vlastně důkazem, že si v tu chvíli nerozumíme. Ale proč to tak je? Protože u nás neexistuje pravá satira, politický kabaret.
Kdyby to tady bylo, lidi by nehledali v každý větě jinotaj. No vidíte, soudruzi, po čem mi voláme? Po satyře. Ano, pozitivní, konstruktivní satyra. Já nevím, já bych se nerad pouštěl do rozboru toho termínu pozitivní, konstruktivní satyra. Kdo ví, jestli už v tom spojení těch slov není něco neřešitelného. My prostě víme, že to neumíme a ani nás to neláká. My si prostě myslíme, že to, co děláme, je užitečný. A to, že je u nás plno, nás v tom přesvědčení utvrzuje. I když pro ty diváky není snadné zjišťovat, kam jsme se zase přestěhovali. No, soudruzi, abychom to nějak uzavřeli. Náš obvod má 170 tisíc obyvatel, to se v podstatě rovná krajskému městu. A nemáme tu ani jedno stálé divadlo. My jsme zvážili všechna vaše plus a mínus a jsme ochotni se s vámi smířit. Aspoň do té doby, než se najde soubor, který by lépe plnil naše kulturně politická hlediska. Já osobně se domnívám, že ta doba bude velmi dlouhá. Jak se dalo očekávat, tentokrát už chce režisér Kachyňa roli hlavní. Připravili jsme pro něj roli ve filmu O mlsném medvědovi. Láďo, prosím tě, přivolej pana režiséra. Film je teprve ve stádiu kostýmních zkoušek, ale maska už je hotová, takže pan režisér se nám může v ní ukázat. Pane režisére, pojďte. Ano, vítáme vás tady. Posaďte se na židličku. Pane režisére, jak se v té masce cítíte? Tak nejsem trochu ve své kůži. Vadí mi hlavně, že nemohu pracovat s mimikou obličeje, který je, jak vidíte, zakrytý. Ale režisér Smoljak mi slíbil, že v závěru filmu se odhalím. Neboť se ukáže, že tím mlsným medvědem byl místní učitel. Hraju tedy spíš učitele než medvěda. Také je tato role ve scénáři vedena jako učitel, ne medvěd. Ano, tak vám moc krát děkujeme, pane režisére. A jestli se neurazíte... Jenom pro upřesnění, my jsme ten scénář trochu upravili, takže Karel Kachyňa zůstává až do konce filmu medvědem. Jemu to ovšem neprozradíme, je to citlivý člověk, když se ho něco dotkne, zaleze do doupěte a kolikrát celý týden nevystrčí čumák. No tak to byly dnešní veselé příhody z natáčení. My se s vámi loučíme a jestli chce pan Hemela zase obcházet ty lidi a ověřovat si, co jsme tu říkali, tak má možnost. Tak nashledanou. Za rok. Pane Lil, prosím vás, na vteřinku, viděl jste ten pořad? Ano, viděl, samozřejmě. Je pravda, že jsem těch vrchních odehrál bezpočet, ale že bych byl podezřelý z nějakých krádeží, no tak to je výmysl. Teď zrovna tady ve studiu jsme dodělali věc, kde hraju vrchního Interhotelu a nechali mě klidně inkasovat, dokonce v zahraniční měně. Všechno probíhalo naprosto normálně, tady policejní dohled nezjistil na mým výkonu žádnou závadu. Pane Lír, prosím vás, podepsal byste se mi pro dceru. Ano, rád. Marka Brodského jsme zastihli při práci na filmu Pátá B má starosti, kde hraje správce koutku živé přírody. Marku, co byste nám k tomu pořadu řekl? No, já mám zvířata skutečně rád. To už je v rodině, už můj tatínek je měl rád. Třeba když jezdíval s hereckou kočovnou společností, tehdy herci nebyli žádní boháči, jako jsme dneska, a často je držel při životě skutečně jenom ten dobrý vztah ke zvířatům. Takový hladový herec měl rád i Vránu. Já osobně mám docela rád i Kafku. No, nemyslíte, doufám, France Kafku? Ne, já jména nedávám. Ono, jak dáte něčemu jméno, tak už vám to tolik nechutná. Co myslíte, jak je to želva stará? No, nevím, tak klidně jí může být i 150 let.
Tak to ještě v polívkovém věku. A teď bych se zeptal pana Racka, co říká své údajné nenávisti vůči režiséru Smoljakovi. Podívejte se, mě nikdy nikdo žádné děvče nepřebral. A co říkáte celkově tomuto pořadu? Nikdy nikdo. A jinou připomínku nemáte? A nikdy nepřeber. Posledním, kterého se zeptám, je režisér Karel Kachyňa. V inscenaci Rajská zahrada hraje opět významnou úlohu, která se vine celým příběhem. Mistře, o jakou úlohu se jedná? Je to role svůdce a je to inspirováno Biblií. Takže vy skutečně máte kromě té režijní i hereckou ctižádost? Nesmírnou ctižádost.